Firma Pieps ve spolupráci s firmou Black Diamond připravila na rok 2014 novinku lavinový batoh Pieps Jet Force. V tomto batohu jsou dosud používané bomby naplněné plynem, zaměněny za výkonný ventilátor a baterii. Baterie a nabíjecí konektor jsou umístěny v zádech batohu. Baterie samotná má velkou výdrž, kdy výrobce garantuje bezproblémovou použitelnost i po 2 týdnech mrazu. Výdrž baterie byla vyzkoušena umístěním do mrazícího boxu na 40 hodin, což odpovídá přibližně 5 dnů na lyžích. Přes několik odpálení nafukovacího vaku byla baterie stále plná. V přední části batohu je kapsa, ve které jsou 3 samostatné tunely na lavinovou výbavu. Do jedné se vleze bez problému sonda, do druhé potom lavinová lopata, respektive její madlo. Ovládací madlo na spouštění lavinového vaku je v levém ramenním popruhu. Zapnutí stačí na 2 vteřiny zmáčknout červené tlačítko. Rozsvítí se zelená dioda potvrzující, že Jet Force je v pořádku, řada modrých diod podle stupně nabití baterie. Batoh samotný sedí na zádech dobře a před použitím je potřeba pečlivě zapnout všechny popruhy, kdy mezinožní popruh je pro přepravu schován v malé kapse na levé straně bederního popruhu. Zapnutý batoh se spouští zatažením za madlo, kdy během necelých 10 vteřin proběhne prvotní plné nafouknutí batohu, včetně udržovacího dopouštění pro maximální tlak ve vaku pod celou předpokládanou dobu pádu s lavinou. Po 3 minutě se potom lavinový vak začne samovolně opouštět, aby v případě se částečného zasypání strženého lavinou uvolnil tlak sněhu na horní část jeho těla.